Rozborku provedeme tak, že stiskneme toto tlačítko, čímž vyjmeme zásobník. Pomocí mlatníku stáhneme závěr do zadní polohy, zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru a můžeme zahájit rozborku. Tu provedeme tak, že lučík odklopíme směrem dolů a mírně jej vyosíme do strany, tak aby jsme jej zachytili o rám. V tuto chvíli můžeme závěr stáhnout do zadní polohy, odklopit a stáhnout kupředu. Zůstává nám samotný závěr a rám zbraně s pevnou hlavní s pouštěvým mechanismem. Opětovná sborka, závěr nasuneme na vratnou spruhu závěru a na hlaveň, stáhneme do zadní polohy, přiklopíme na rám, vrátíme do přední polohy. Nyní zaklopíme lučík, zbraně složena.